Nech teda istotně vě celý dom Izraelov, že i pánom, i Kristom ho učinil Boh toho Ježíša, kterého jste vyukryžovali. Keď to počuli, byli hlboko dojatí až do srdca a povedali Petrovi ostatním a apoštolom, čo máme robit, mužova bratia. A Petr jim povedal, čiňte pokánie, nech sa pokrstí jeden každý z vás na jméno Ježíša Krista a na odpustění svojich hriechov a dostanete dar Svatého Ducha lebo vám patří to zaslubeně a vašim dětem a všetkým na široko daleko, kterýchkoliv povolal pán, náš boh. A těž jinými viacerými slovami dorazně svědčila, napomínal a hovoril, zachráňte se z toho pokolenia krivolakého. A tak ti, kteří ochotně přijali slovo, dali se pokrstit a připojilo se toho dňa okolo troch duší. Takže uh, vidíte, uh, uh, druhá kapitola vidíte že začíná vylitím Svatého Ducha, Bůh uh, uh, velice mocně konal a pod uh, pomazání Svatého Ducha potom Petr vstane káže, slovo Bože a výsledky se dostavili. Takže skotky nám vlastně poukazují na to, ako, na to ako by jsme měli robit věci. Že pomazání světého ducha je především na to, aby jsme sdělali evangelium, aby jsme byli úspěšní, aby jsme kázali a lidé, aby byli dotknutí do srdca a pýtali se, co máme robiť mužové bratě. To je to, co to, je to čo, uh, světý duch uh, vyposobí v ľuďoch. A, uh, a byl velice úspěšný, lebo vidíte, že na jednu kázeň se obrátilo věcelo lidí. Uh, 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 to je, to je sice pravda, ale nesmíme zabudat, že uh, Izrael byl v trochu, jiném stave jako my. E, e, naše společnost, lebo dneska, keď kážeme, tak e, to trvá trochu dl, e, dlhšie. E, ludské e, duše jsou porušené, e, lidé nehledají tak pána, e, obyčejně asi prvou hodinu se rozpráváš s démonmi, e, potom e, ten člověk e, pově vlastní názor, s kým se rozpráváš. Lebo podle toho, co uveril, tak, tak nějak se urobil názor a položili otázku, co máme robiť mužové bratia. A já už jsem to sdělal trochu v nedělu. A vravil jsem, že naším hlavním úkolom našej, našej existencie, okrem toho, že krmíme hladných černochou Sudánu, je, aby jsme, aby jsme nakrmili DAF, velký zástup, to znamená, aby jsme věděli zprostředkovat Uh, spaseně slovo boží stále novým a novým lidem. Uh, uh, strašně treba se vzoprieť a borit uh, těmi myšlenkám, že, uh, že je vybudovaná církev a potom dojde k tomu, že lidé si tam hrají na vlastném píšečku a vlastně to, co robí, je, že krmí sami sebe. A, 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 a ľudia, ľudia prostě se dostanou do nějakého, do nějakého stavu, že, že tam potom dojde k žabomyším vojnám a podobně. Nie stále naše pozornost je upravená, má být upravena na, na těch vonkách stále se musíme snažit jich oslovit a stále musíme vyvolat to, co máme robit mužové bratře, bratia, je úžasné. Takže toto robíme. Zajtra například je evangelizácia v Žiari. Velkou láskou vás tam pozývám. Je tam jeden kazatel, který, kterého až tak velmi neznáte. V Bystřici nebol. Ale byl už dva razy na, na jiných místech. Mark Six se volá a je to učitel, je to klasický učitel věry, takže kdo máte, kdo máte, čas zajtra, Přijďte podporit, ale hlavně se snažte zprostředkovat slovo boží prijatelům, tak, aby ľudia se spýtali, co máme robiť, mužové bratia. Na to Petr odpovedá, prosím vás, to je univerzální odpověď, to je slovo Boží, hej. Petr odpovedá, co mají robiť, aby byli zachráněni, hej. Toto se nezměnilo tak na to, aby byli lidé zachráněni, co musí udělat pokání, dát se pokrstit a naplnit svatým duchem. To jsou tři body. Keď na nich budeme trvat, tak znamená, že jsme biblický křesťania, nič nepokazíme. Tak když někdo se bude pýtat po Bohu, treba mu povedat některé věci, které jsou zlé, některé věci apoštoli počiarkli, například čo? v 15. kapitole. Co asi? No, že, že jsou zlé modly, smilstvo, jedeně je krvi. Takže třeba jim povedat na některé důležité věci, že veštice nejsou dobré, nevázaný sex není dobrý, Uh, modlárstvo není dobré a k tomu musíš přidat i jeden krvi, což se zdá pro nás jako úplně uh, nějaká věc, která, která nemá s ničím nic souvislost uh, má, jinak by to tam nebylo. Uh, Proto uh, já si myslím, že to je celkom lehké, toho se zbavit. Takže potom, uh, potom, uh, nech se lidé pokrstí a dostanou dar Světého Ducha. Teď, čiže to je stále znova, znova. Uh, obyčejně lidé, a když se obrátí, tak uh, hned na dalším zhromaždění se modlíme, aby byli naplněni Světým duchem, hovorili v jazykoch a to budeme robit, lebo toto je letniční oheň, který stále bude, bude takto konat. Taká zajímavá věc: jeden vrát, asi je to dva týždně, je tu i dneska, přišel první raz do zhromaždění, prvý raz přišel do zhromaždění, Světý duch se dotkl, začal hovorit v jazykoch hned, Uh, ani, ani jsme ho nemuseli nějak velice vyučovat, lebo Boh to koná. Větě, s kým to koná? S lidmi, kteří jsou pohania, kteří mají, maj otázku, co mám robiť, aby jsem byl zachráněný. Uh, toto robí světý duch. Uh, já myslím, že bylo robí to, aby ľudia dávali otázky blbé. Uh, například uh, jedna otázka, víte, lidé se zaoberají, že proč jsme vymalovali uh, uh, vo vatikánských farbách? Prepačte, uh, uh, neudržel jsem se, uh, uh, mohl jsem odpovědět nějak slušnější, ale já jsem odpovědal, že, že člověče, já bych chtěl mít vaše starosti, lebo to je, to je nehorázné. Si představte, uh, tu se jedna, uh, tu v uh, Sudáně zomírají děti, uh, toho nezajímá. Uh, uh, v Syrii je vojna, lidé uh, uh, jdou do pekla, každý den, kolik lidí zomírá, uh, každý den zoměrá nějaký narkoman někde a on ti uh, položí takovou otázku, proč jsme to vyvalovali na žluto. Takže ne, tak, moji bratia, budeme rozmýšlet, ale budeme rozmýšlet stále, aby lidé byli zachráněni a spasení. Uh, uh, no a o těchto s a špekulantním nevím. Uh, já ja myslím, že se třeba s něma mluvit tak, jak, jak hovorím já. To znamená velice uh, neslušně. Uh, uh, prečo máme být korektní k někomu, kdo je vyloženě zlý? Uh, takže třeba treba, uh, prostě... Čo? Ako například Pavel hovoril uh, s tím Barjezusem. Uh, synu Diablo, mu povedal, uh, si plnil stí a, a on byl z toho velice překvapený, lebo čakal nějaké náboženské reči a, a, a nějaké náboženské slova. Takže byl velice otvorený nějak jsem odbehol. Čiže kde jsme? Uh, uh, Pokrstit uh, se a toto je štartová čára, přátelé. Uh, následuje sladký život s pánom a velice je důležité, aby jsme vydrželi až do konce. Uh, někdo, když se obrátil, tak byl tak dotknutý, že si to pamatá. Uh, Biblia tomu hovorí prvá láska. Uh, možná u někoho to nebylo také silné, lebo já nevím, chodil od mala do besedky, uh, už uh, s materinským liekom, uh, přijímal svatého ducha, takže jemu to není také také úžasné, no vážně. Ta jedna se mi uravila, že když dítě, tak, že, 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 že mžitka, když se naplňuje světým duchem, že normálně... Na něho, na něho, já tomu verím, že Světý duch se ho dotýká, lebo i dětě je člověk mezi náma, že? A, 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 důležité je, aby jsme, keď už jsme vyštartovali, to znamená urobili pokaně, pokrstili, se naplně Světým duchem vydrželi až do konca susedovi, ne, susedovi, nechaj tak, povedz, vydržím až do konca. Vybehol jsem, robil jsem pokání, pokrstil jsem se, jsem na, naplněný světým duchem a vydržím až do konce. Dobře, takže uh, uh, teraz vám povím, jaký byl životní štýl a hned v tom prvom verši, který tam následuje, 42. verš, a možná, že stačí pra, uh, prečítat iba uh, tento verš, Uh, uh, je to něco, co robili apoštoli, to znamená, proč jsou napísané skutky, aby jsme robili to isté, jako robili apoštoli. Uh, uh, Víte, to jsou také, ako bych jsem se vyjádřil, například uh, zase Možná odbehneme k internetovým městcům, kteří volají k tomu, že vraťme se do skutků apoštolských, veď ve, se to, na to snažíme, například apoštolská církev se rovno dala do názvu apoštolská, lebo, lebo všetci se k tomu chceme vrátit. Všichni chceme, aby náš těň uzdravoval chorých, samozřejmě, ale má to, má to nějaké pravidla, nějaká posloupnost a obyčejně toto vykrikují lidé, kteří dohromady ani nechodí do církve, kteří to vykrikují iba na to, aby skritizovali to, čo Boh robí mezi veriacima, lebo dačo co mezi námi robí, nějaké uzdravenia jsou, nějakých démonů jsme vyhnali, nějaké zmeny životů jsou, takže vďaka pánovi. Uh, takže, prosím vás, 42. verš A zotrvávali v učení apoštolskou spolu, čítajme, hej. Zotrvávali v učení apoštolskou, v společnom bratskom obcovaní, v chleba a na modlitbách. Uh, takže, když uh, opomeneme lámaní chleba, které by nemělo význam uh, uh, bez těch troch věcí, uh, tak uh, chcem trochu vzpomenout dneska tři body, na kterých stojí náš život. V případě, že nejsi spokojný s tím, ako preběhá tvůj život. V případě, že, že něco není v poriadku, je skoro jisté, že některá z těchto troch věcí je napadnutá, oslabená, není správně pochopená, vykonávaná a je nastalo takzvané odrezávání nebo čarování. Viackrát dneska použiju ten termín, Uh, určitý čas jsem ho, uh, jsem ho nepoužíval, lebo uh, zvedl se velký odpor pro, uh, proti tomu, když jsem hovořil o očarování. Uh, právě o těch lidí, kteří byli odčarovaní, od, uh, odčarovaní, byli velmi proti tomu, aby jsme o tom hovorili. Uh, takže já, to, já znovu to zopakuji. Na to, aby, uh, uh, aby život č, člověka, křesťana, potom, jak vyběhne, byl stabilní, tak je důležité, aby mal vztah k Božímu slovu k modlitbe a k církvi. Čiže tři základné stlpy. Nikdo to nezmění do konce světa, do příchodu pánoho. Stále to bude takto a e, pokud je, to někdo chce zmenit, e, anebo respektive oslabit, alebo odrezat vztah k božímu slovu, vztah k modlitbe, alebo vztah k církvi, jedná se prostě jednoduše o od, odrezanie. Jedná se o od toho, co Boh chce a jedná se o čarovaně. Čiže je důležité posilnit tyto myšlenky, že náš, náš život stojí, nebo je to, je to overitelné. Já myslím, že keď, keď, skončím, tak většinou zjistíme, že náš život není až tak v poriadku, lebo, lebo je to overitelné. Víte, na rozdíl od, od mysticko, mysticko-fantastického fantastického prorockého s snového hnutí, Uh, toto jsou overitelné věci. Co uh, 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 se komu snívalo, lidé sdílejí, co se komu snívalo. No možná to je pravda, možná se to celé vymyslelo, možná, že zjedol vela fazole, nevíme, ale uh, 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 není to overitelné. Kdežto toto jsou tvrdé pravdy, Evangelia. Takže prvá věc je, že ostávali v učení apoštolském, to znamená, že milovali Boží slovo. Apoštoli zobrali zmluvu starou a zaoberali se tím, vykládali, samozřejmě s poťahom na Krista, rozprávali Boží slovo, takže absolutně důležitá priorita našeho života je Boží slovo. Takže prvá overitelná otázka je, aký máme vztah s Božím slovem, mně uh, jako ty kazatele, který hovorí, aký máte vztah s Božím slovem, lebo já jsem jeden z lidí, který takisto si musí dávat velký pozor na to, či jeho vzťah s Božím slovem je správný. Uh, takže otázka je, či, či bereme každý den Boží slovo, či čítáme Boží slovo, uh, uh, pozeráte do koberca, ještě není nový. A, a, a rozmyšlá každý, lebo, lebo treba k Božímu slovu uh, se vracať, čítať, poznat ho, být mocný v slově a uh, zjistíš jednu věc, toho to tam je, čo ještě nevíš. Takže treba čítať, čítať, čítať. Brát bože slovo, keď ho nebereme, jedná se o čo? Ča? Ča? Ča čo? O čo se jedná, když e, Božie slovo je zapadnuté prachem? Samozřejmě nějaká síla to dokázala. Hej? Takže to je treba překonat. Dá se to, samozřejmě se to dá. Dá se, dá se najít záluba v Božím slove. E, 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 samozřejmě dneska je těžší doba, jako my, když jsme se obrátili. Tak e, nechcem to stále umilovat dokola, je to tak. Uh, lebo dneska, dneska ty pokušení jsou obrovské, zejména pokud na, například máš Bibliu v iPadu, tak ti povím, že uh, asi se k ní vůbec nedostaneš, lebo toľko stránek je tam důležitější předtím, takže treba zobrať uh, uh, tuto starou papírovou Bibliu uh, a pěkně ji brát do ruky, to znamená, že ráno, skorej než naštartuješ auto alebo počítač, tak si přečítaš něco z božích slova, takže z toho budeš něco vědět. Takže prvá věc je, je, dávám otázku, Aký je tvůj uh, vzťah s Božím slovom, jaký uh, je, uh, uh, je neuspokový, tak se nehlas, jaký je uspokojivý, tak se těž nehlas, lebo to je, Nebudeme, nebudeme, na to to nehovorím, abyste mě znenáviděli, že do teba vyrývám, ale na to, aby jsme se napravili v božom slove. Několiko motivací vám prečítáme, nebo Dalivor prečítá. Čiže písmo, já, prečo to hovorím, aby náš život celý byl Bohu? Znovu to povím. Ak věci nejsou v pořádku, Znamená, že něco není v pořádku. A když jsou v pořádku, tak podle mého názoru třeba přeskúmat pre, pre, uh, těchto tři věci, lebo na tom stojí celý náš život, na vztahu k písmu, na vztahu k modlitbě, na vztahu k církvi, je to strašně uh, Takže uh, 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 Boh velmi dobré, dobré svěděství, tu má jeden, uh, jeden uh, chlapík, Uh, uh, volá se Apollo, skutky 18.24 a o něm je napísané, poprosím. A nějaký žid jmenom Apollo, rodom z Alexandrie, muž výrečný a mocný v písmach, přišel do Efezu. Vidíte, bol dobrý před Bohem tím, že byl mocný v písmach. A keď je mocný v písmach, potom je i výrečný. Na, čo to je, když je někdo výrečný a, písmovně písmovně měje, tak je iba výrečný. Uh, uh, do, důležité je, že byla i mocný v písmách, proto vám rodin bratia, uh, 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 čítajte Bibliu, študujte Bibliu, zapisujte si. Uh, uh, Ta Biblia není svatá v tom smyslu, že, že nesmíš do ní písat něco, uh, je svatá, tě slova jsou svaté, proto uh, uh, zober fixky, zapisuj si, memoruj. Uh, vážně. Kolko, kolko, prostě kolko věcí zjistíš, že, že, člověk uh, si nevšiml, uh, když čítáš něco znova. Lebo ďábel, on má také finty, víš, Ke, čítáš, tak ti že to už si čítal kolkokrát. A potom se dostaneš do Izajáša a, to, uh, a ti povědí, to, to nikdy nepochopíš. Lebo to jsou fakt také věci, jako první lekar, kdyby si to čítal. Některé jsou uh, také, také komplikované. Uh, takže nedejme se odradit a uh, vrátíme se k písmu. Re, uh, uh, čiže uh, dělej, rýmským 15.4. To se radíte. Šustíme, listujeme. Nasývajte Bibli. Uh, pozrite, jak ako chceme uh, mít respekt před Bohem, keď vážně člověk nedonese uh, Bibliu ani nebo službu. Uh, uh, no, dobře, takže aspoň na bohu služby. Lebo všechno, co je tam prv napísané, je napísané pro naše poučení, aby jsme skrze trpezlivost a skrze potešení písiem mali nádej. To je velice zajímavé, ne? Uh, takže například tak někdo je sklesnutý, sklučený, uh, tak uh, písmo hovorí, že třeba najít náděj kde v písme. Co my robíme? Hodíme se na lidi. Uh, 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 svoji frustraci, potřebujeme někomu vykecat, uh, uh, to vy, uh, aspoň vytelefonovat, alebo nějako se pozavávat a já nevím čo, a uh, písmo jasně hovorí, aby jsme skrze trpělivost a potěšení písem mali nádej, To je, je zajímavé, že? Uh, ale je to tak. Je to tak. Můžeš být obťažený a prostě jednoduše začneš prí, uh, čítat příběhy o Davido a nějak se ukluňuješ o tom. Uh, uh, nějak, nějak prostě tě to vťáhne do toho děja. Uh, druhá tematovi dva. 2. Dva. Dva? Pardon, druhá je tři. Každé písmo vdýchnuté Bohom je aj užitočné na vynaučovanie, karhanie, naprávání, na výchovné káznění v spravodlivosti, aby bol člověk Boží dokonalý, ku každému dobrému skutku připravený. Amen. Takže prvé je náš ťah s Božím slovom. Uh, s Božím slovem, prosím vás, máme, normálně se vyučuje, že máme tři možnosti, uh, ako máme vztah s Božím slovem, to je uh, s písmami, uh, kázané Boží slovo a bo, uh, Boží slovo jako osoba. Uh, mám, tu, mám tu poznámky, na kázané, kázané Boží slovo a pak jsem si uvědomil, že je to třeba úplně vynechat. Lebo pokud nebudeme čítat Boží je, je dobré počítat kázně, ale e, vám povím, že, že na internete už teraz například na MTV je asi 300, káz, 300 kázní. E, e, každý, každý týden tam tam nabehne asi, asi 10 kázní. lidem e, to nestačí e, a... Není to tak, že by například si vypočuli jednu kázeň, že teraz porozmýšleli a, a nějak, na to reagovali. E, e, mám taky dojem, že se to, že se to vypočuje proto či to lajknem, like či to nelajknem. -like e, a ak má to, má to oslovilo, chce, dává to na mě nějaký tlak, tak to no, nelajknem -like a hotovo. A, a, čiže nie na to, nie na to sú Samozřejmě, že je to důležité, ale vám povím, že i třeba se vrátit k čítání Biblie a nešudit to tím, že v autě si pustíš kázeň a pověš, mám obecně s božím slovem, kázně jsou důležité, ale mám takovou obavu, že nekonečné množstvo kázní na internetě tě dovede nakonec i tak do nějakých prostě haluzí. Uh, uh, takže, takže, uh, já jsem přesvědčený, že po Slovensku momentálně běhá obrovské množství lidí, kteří jsou, uh, jsou úplně očarovaní, úplně, uh, úplně neefektivní, Uh, uh, nedonášejí ovoce, uh, neslouží pánovi, ale jsou úplně sami před sebou jsou spokojení, úplně, úplně jsou šťastní, lebo surfují a mají obecenstvo s internetovým kresťanstvím. Protože nás to je absolutní, absolutní podvod. Uh, Proto hovorím, že musíme mít obecenstvo, náš život stojí na troch stlpoch. To je jako stolička, když stojí na stru, troch stlpoch, nekýve se. Když je čtvrtý, tak už se může kývat. Uh, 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 tři stolpy, to je vzťah s so, božím slovem, vzťah s modlitbou a církvou. Uh, církev je pro ně velká neznámá, ale, ale pravděpodobně vědě, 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 vědě tolko lidí prekládá všelijakého, oné. Uh, tolko najdeš v portálu, dokonce, dokonce teraz se jeden, jeden, uh, jeden člověk si uh, vlastní portál k, o kterém tvrdí, že z něho bude prebuděně národů. No zatiaľ, zatiaľ tam zapotil uh, to, co je na internetě, tak, tak tam dal. Čiže on mixuje, on vybírá, čím, čím asi lidé by se mali krmit. A teraz lidé jako taky nerozumní chodí na tyto portály a pozerají to a popri tam vůbec nemá žádnou kvalifikaci, aby on dával, lebo, lebo poměřá tam jab jabka s ruškama, dá tam adventistu, potom tam dá nějakého černocha, o kterým nikdo už nevě, vlastně jako, jako to vyzerá jeho život, jako, jako to vyzerá v Afrike. Mimochodem úplně jinak, abyste viděli. Některé věci z Afriky vůbec nejsou transportovan sem. No a e, e, Proč o tom hovorím? Le, lebo prostě ani jsem nechcel, ale tak to je. Uh, uh, a je to podvod, lebo náš život je stabilní, když budeme mít vztah s Bibliou, poctivý, poctivě se modlit a poctivě uh, pracovat v církvi. Uh, když někdo skončí v tom internetovém křesťanství, tak uh, maximálně se zvedne od uh, své stoličky na to, že je nějaká bomba konferencia někde. Uh, taky uh, taky doktor Hentaky kazatel Bratislava Košice a ľudia běhají a to není vůbec, vůbec to není, k, není k ničemu. Daleko cenější je, keď například si prečítáš uh, pre svoje, uh, svoje potěšení nějaké písma, nějaký žalm. Uh, upokojíš se, hotovo. Uh, uh, Namísto toho, aby si porovnával jednu kázně s druhou kázně a tam uh, potom, uh, potom uh, uh, zavesí na, uh, na status, že je super uh, superkonferencia a teraz se lidé beže. Není tak můj mletě. Čiže vzťah s písmem. Preto vám pre nebudu hovorit o kázaném slove, uh, lebo kázané slovo má svoje pravidla. Bez církve konkrétnej kázané slovo je... Uf, pozri, internet to je úplně všechno, úplně, uh, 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 můžeš tam zavést úplně všechno, uh, to, aké to nese ovocie, je, je, otázné, otazné, či to je pravda, uh, či, či ho zde tam doslo, došlo k nějakým uh, divom, uh, je, je těžko veritelné, uh, takže, ale keby byl tu uh, na Slovensku, tak víme, či k tomu došlo, je? Uh, uh, například konferencia, a pokud někdo tam byl slepý a neuviděl, tak nebudeme tvrdit, že uviděl. Uh, no ale může se stát, že v Afrike už uh, uh, je nějaké video, že jako prehledl člověka. Věřte, uh, uh, je, je to nedobré, buďme poctiví. Takže vztah k božím slovem. Uh, druhá věc je vztah k modlitbě, ale najprv urobíme vyznání. Uh, Haleluja. Sused je povědět, nech tě boh požená. Povedz, vrátím se k písmu. Vrátím se k písanému Božemu slovu. Boží slovo je Kristus. Uh, uh, zamilujem si Boží slovo. Budem čítať, budem si pamětať příběhy, budem si pamětať mena, budem si pamětat souvislosti, budem, uh, budem, biblicky gramotný člověk. A povedz, mení Ježíš, diabol, prepustí můj vzťah k Biblii, k čítání Biblii, v mene Ježíš, vyháňám tě ze svojho života a robím rozhodnutě milovat Boží slovo, čítat Božé slovo, lebo je to můj chleba, je to můj život. Haleluja. Amen. Těla raba chata bahaša. Toto je absolutně pravda. Toto. Uh, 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 myslím, že Duch Světý mi připomněl jednu věc. Uh, uh, podívejte, je strašně veľa věcí, které nás odťahují. Už teraz, uh, uh, podle toho, co jsem povedal, mohl, vidět to, že jsou nějaké záhadné síly, lebo není racionální důvod, proč nečítat Bibliu. Víte, to dobré. Víte, dobré je dobré to vědět. Ale je zajímavé, že kolko, kolko různých prekážok člověk musí překonat. A když se dostane za určitou do hranicu, tak už to i vidí, že, že zase se nečítá dneska. Tak je to možné. Uh, uh, písali se 70. roky. 70. roky. Uh, uh, v 70. rokoch začal, začala roková muzika tvrdnout. Hej. V uh, 60. Byla, byla taká, taká melodická ještě, hej. San Francisco hippies a tak dále. V 70. rokoch to stvrdlo a britské garážové kapely začaly produkovat riadný nářez a byly ale velmi dobré. Hej? A, a bylo to velice účinné a přišlo něco, co ovládlo celý svět. Možná, že už to začali Beatles, nevím, lebo víte, že Beatles byli v Indii. Čo tam... Co tam robili, je, je, není, není, úplně známe, ale je fakt, když se vrátili, tak, tak se změnili. Lenon začal být vegetarián, George Harrison napísal tu, napísal tu, pesničku My Sweet Lord, to je o Hare Krishnovi. Hej? Čiže, čiže, úplně to celé pomutili a začaly být tě věci duchovné. Dobré, se ponad, na čeho jsem si vzpomenul. A my jsme potom dostali, dostali také video. K, tam byl, bylo to zápas o tvoji duši a nějaký satanista hovoril, ako, ako satanisti z, nebo spolupracují s rokovými kapelama. Byli jsme celkom překvapení. z S tím, že vám povím, že mám rád rok. Já mám rád rok daleko víc, ako, ako ty ve... Hudbu, který vůbec nerozumím, hej. Lebo už se mi to zdá trochu melodické a, a už se zdá, že, že skončili nápev a začnu zpěvat a, a ono se skončí mezi tím. Uh. A zvláště to je klip, hej. To, to je zajímavé, lebo už se seš na něco pozrět, nějaký příběh tam je, ono se to celé cuká. Uh, uh, dobré, dobré. Čo? Uh, čo? Uh, ten člověk tam tvrdí, já netvrdím že všechny roky kapely, hej, že na to, aby byla uh, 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 tato hudba účinná, úspěšná, myslím si, že ty kapely z 80. let, tuty v tom boli, to byly také už teď ty tvrdé, ty metalové a hardrockové. tam už jsem to potom nesledoval, lebo to bylo už velké na mě a kromě toho jsem se obrátil. Uh, uh, že nahrajou nahraj, pesničku. A slouží od toho, toho Černoupšu. E, a nedají na trh do té doby, pokud nějaký démon se k tomu nepřihlásí a urobí takovou smluvu s diablom, že ano, když budu hrát, když tato pesnička bude hrata, tak budu, budu tyto sily působit. E, Možná si myslel, že to je přitáhnuté za vlasy, asi není, lebo existuje duchovní svět. Uh, otázka je, co to malo vypůsobit, hej? Co to malo vypůsobit? A uh, ten uh, černý dobraví, to je úplně jednoduché. Uh, uh, ta hudba měla vypůsobit, aby křesťania odklonili svoje krky od Biblie. Jednoduchý cíl, V té ještě nebyly taky, také cíle, že uh, uh, nějaké otvorené sexuální vyzývání, ale prostě byla jednoduchá cíl, aby na člověka přišlo něco záhadné, co potom mu zabrání tomu, aby se zamiloval v Bibli. To jsem povedal iba jednu, jednu z věcí. Zrovna tak, když si pozřeš nějaký film, už se ti prostě nechce čítat Bibliu. pokud jsi někde byl v nějaké společnosti, tak se ti zdá biblický svět úplně, úplně čudný. Uh, je proti tomu nějaká, nějaká zábrana. Da, uh, prosím vás, prekonajme to, lebo z to je život. A všechno, co je proti životu, je diabol a je to čarování. Haleluja. Urobili jsme vyznání, dobré? Takže čítajme Bibliu. Já si myslím, že obrovskou výhodu máš, obří který to má v pracovnou popise. Čítá Bibliu a překládat. to znamená, že minimálně uh, dvakrát každý verš uh, uh, počuje v originále, potom v tom překladu, který který zahlásil. Modlitba, modlitba, dobré. Bože slovo jsme povedali, modlitba. Modlitba je další, další pilíř. Zrovna tak je to velký problém s modlitbou. Preto velmi, velmi vás pozobuzujeme, abyste šli do seba, lebo, lebo stav modlitby je podle mě velice bědný, chatrný. Samozřejmě, že když se stretáváme je důležité se modlit, e, proto jsem aspoň na začátku e, dal modlitby, e, ale nemá to žádný význam, pokud se lidé sami nemodlí a pokud nejsou modlitby v rodinách. Kdybych se spýtal například, či se modlíte s so ženama, tak e, nevím, nevím, e, e, popri tom by to mělo být úplně normálné, e, že přece ta veriací rodina doma se modlí. E, to je normální starí baptisti, ty nevytáhli paty z domu, keď bez Oni mali také, také, na každý den, také mali to rozpísané, může se tomu smět, ale byla to dobrá pomocka, lebo, lebo pekně, predtým, ako šli do roboty alebo do školy, tak svolali rodinu, prečítali se pasáž písma. Pomodlilo se sice krátce, ale modlitba bola. Takže modlitba, modlitba, modlitba. Uh, povedz, budem se modlit. A susedovi povec, modli se, modli se, modli se. Velmi rychlo, hej, velmi rychlo. Uh, uh, prosím vás, Matuš 7, 7, můžeme začát. Uh, pozri, keby hovorili o modlitbě, tak hovoríme 3 hodiny o tom, čo modlitba, jako modlitba, ale důležité je modlit se za prvé, za druhé, já jsem se rozhodl všetky věci zjednodušit. Já už nechci prostě robit ty chyby, že budeme jednu jednu, jednu věc rozobrat tři hodiny a e, pochopit z toho, já nevím, pět lidí volačo. Je důležité, aby jsme nakrmili e, e, davy, to znamená, aby každý, kdo přijde na aby to bylo pochopitelné. Něho. Čiže modlitba, prosím vás, e, e, dávám určité pomocky, jako e, modlitba e, e, o modlitbě je matu e, Matuš 7.7, tam je napísané, prosté bude vám dané, hledajte a najdete klepte a otvory se můžeme to spolu vyznat, hej? Prosté bude vám dané, hledajte, najdete, klepte a otvory vám. Uh, takže úplně jednoduše můžeme, uh, můžeme rozdělit modlitby. Otázka je, uh, je každá modlitba stejná, alebo uh, uh, je, je dostačující, keď například zobereme modlitbu pánovu, a 50 krát si pomodlím a do toho dám ještě nějaký zdrávas a potom Antonička a, a, a Andělička, můj strážničku a podobně. Je to, je to modlitba, odpovědně ne, je to neúčinné. Takže můžeme, můžeme rozdělit modlitbu zhruba na tři části. Jedna je hladání Boží tváře, druhá je prímluva a třetí je agresivní modlitba nebo duchovní boj. Uh, položím vám otázku. Uh, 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 Povíme vždycky, když se modlíme, uh, ne moja vola, ale tvoje nech se stane? Kdo si myslí, že ano? Nikdo? Kdo si myslí, že ne? Asi traja, já, to už je lepší, takže zatím to tři jedna. Uh, uh, ještě raz, kdo si myslí, že, uh, že vždy máme povedat, ne moje vola, ale tvoje vola, nech se stane? Kdo si myslí, že ne? Ano, prevažujeme a je to správné, lebo pozrite se, nemůžeme, prepášte, to poviem, je to, je to hloupost, že nepoznáme božu volu. Někdy ju nepoznáme, ale někdy ju poznáme, přece, nie. A celá, celý princip prímluvi je, že poznáme Božu volu. Abraham, keď, keď zjednával s Bohom, tak celý princip byl, že Boh mu zjavil svou vůlu, co chce robiť ze Sodomou. Čiže oznámil Boží vůlu a teraz, teraz, Abraham chtěl něco prostě nějakým způsobem s, Bohom, s Bohem s vyjednat. Čiže jsou, jsou modlitby, kedy známe Boží volu a jsou modlitby, které nepoznáme Boží volu. Keď nepoznáme Boží volu, to se volá takzvané hledání, lebo, lebo naše vola, naše myšlenky jsou velice odtržené a vzdálené od toho, ako uvažuje Boh. Proto, když chodíme, preto, jdeme do zhromáždění, v první radě nezačneme nejlepší začít tím, že chválíme pána, lebo, lebo, je to jeden ze způsobů, ako se hledá božá, bo, bo, nie, že bo, bo Božia vola, ako se hledá Boh. Čiže keď najdeme Boha, máme obecenství s ním, jeho vola se dostane do nás. Hej? Takže za prvé hledání Božej vole, Žálm 34.1.6. Pardon, žal 22, Pokorní budou jezť a nasítia sa, a ti, kteří hledají hospodina, budu ho chválit. Nech žije vaše srdce až na veky. Amen. Čiže vidíš, že, vidí, že ti, kteří hladají hospodina, budou ho chválit. Žál 34, 1 a 6. Davidov, kde bol na pohľad, zmenil svůj rozum pred Abimelechom, který ho potom zahnal a on odišel. Dobrorečit budem hospodinovi každého času. Jeho chvála bude neprestajne v mojich ústach. hospodinovi sa bude chválit moja duša, čo keď počujú pokorní, budú sa radovať. Zvelebujte so mnou hospodina a vyvyšujte spoločne jeho meno. Hľadal som hospodina a ohlásil sa mi a vytrhol ma zo všetkých mojich strachov. Hledět budú na neho a pohrnú sa a ich tvár nebude rumenieť hambou. Amen. Takže vám odporučám začat modlitby modlit by tím, že hledáme Boží tvář, Hledáme Boží volu. To znamená, vyvyšujeme jeho jméno, chválíme pána, dobrodečí mu. A i my, když se stretneme ráno, tak, tak my několiký, který se stretneme ráno, tak najprv pochválíme pána, vyvyšíme ho a... Keď si na osobné modlitbě, tak se mu odezdávají Samozřejmě, že, že nech se stane jeho vola v tom životě, nech prevezme kontrolu nad tvým životem. Keď máš starosti, tak je velmi dobré ne pod tlakem starostí se rozhodovat, lebo starosti nedávají. Starosti dávají strach a strach nedává dobré rozhodnutí. To víme, hej. Ke člověk je utlačený a, depresivní, to potom robí zlé rozhodnutí a nemá věru, kdežto také se oslobodí dvě, vě, vě veriť a vě robit dobré rozhodnutí. Ještě nikdo nevyskočil z okna s tím, že, že, mu bylo dobré, ale dostal se do tlaku. Takže velmi důležité je vedět to ze sebe na dole, rozdat pánovi bremena, chválit ho, upokojit se a to zabere určitý čas. Takže, ale pokud to neurobíme, tak náš tak není dobrý. Takže vzťah e, e, k Božemu slovu, vzťah k modlitbě je důležitý. E, potom, je, e, potom je, hledání Boží tváře, hledajte a, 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 naleznete. Potom je proste a bude vám. To znamená, že ty vyjadruješ e, nějakou prozbu. Uh, uh, to je princip prímluv, takže zhruba víme, jaká je božá vola, že například Bůh chce, aby všichni došli poznání pravdy, takže uh, uh, zajtra, když se budeš modlit za to, za, dejme tomu, za uh, uh, to, aby se lidé uh, obrátili, aby bylo účinné zhromaždění, tak k tomu nepridej ne, ne moja vola, ale, ale tvoje nech se stane. Uh, uh, to jisté, když, dejme tomu, uh, někdo přijde na spasení, hej tak mu povíme, vyznej pána, uro pokáně a pán teď se vyšel do toho srdce a potom povíme, ale není to jisté, lebo nepoznáme Boží volu. Takže se pomodlí, že, že pane, odpustíme mu jeho hříchy a potom, kdyby si dodal, ně moja vola, ale tvoja, nech se stane, tak, tak ho vedeš do úplného zmatku a nabudu se přijde znova a na budu se přijde znova, nikdy nebude spasený, lebo nevě, či Boh chce, aby ho zachránil. Podobně je to s uzdravením, aj keď uh, já si myslím, že, že čo se týká uzdravení, uh, chodit na výzby znova, já, já proti tomu nejsem. Hej. Jsou někteří prostě vyučovaní, že máš raz poprosit a uh, už si to přijal a to vyznávat. Já, já, já nevidím nějaký biblický podklad pro to, proto, takže můžeš klidně prosit znova. Takže je, je hladání, Boží tváře, potom je prozba a potom je tlučte a otvori se vám. To znamená, když se to nechce pohnout, tak je třeba k tomu přijít duchovní boj. To je celé vyučování například o zvezování, rozvazování, o liště, přikazování, o příkazoch. A toto je velmi důležité, přidat například i e, zavezování a přikazování. E, prikazování. Takže hledáme Boží volu, Boží tvár, prosíme a prikazujeme. A keď se na to pozereš, tak polodina je fůčaní, nevíš. Uh, ale když nemáš nějaký motiv, tak člověk uh, jde na modlitbu, chce se modlit a obyčejně potom lutuje, že raději si nepospal pol hodinu, lebo i tak to nebylo efektivné. Takže velice vás pozbudujem a prosím vás, vás, choďte na modlitby, uh, lebo například jsem počul, že vozvolně byli až dva to je celkem pěkné číslo, lebo kde se dva já, lebo třeba zjídu, pány mezi něma, takže splnili, požadavku, a jich v kečtej minimální míře. Aleluja. Takže další vyznání, dobré? E, rozdělili jsme se zbo, zbory čarovaně. Já nevím, podle mě proti, proti, proti modlitbám je ještě větší čarování, jako proti, proti četbe Božého slova. Lebo to si myslím, že někdo, keď si vytvorí návyk, prostě, že v, v ten istý čas, na tom jistom městě, v hojdacom kresle, každý den, stáhne po Biblii, sahá už 20 rokov, tak to vydrží. Hej? Ale vydržet modlit se, to je ještě těžší, tak si myslím, že tam třeba oveľa větší rozhodnutí. Samozřejmě pozýváme vás na společné modlitby, to je úplně nejlepší. Jsou nejtěžší, mají navíc odporu, ale jsou nejúčinnější lebo církev, když se napětá modlí, tak je, tak je, to. Dělali se správně, modleme se nebo urobme vyznání. Pane Světý Bože, vím, že se mám modlit, nenechám očarovat svůj život, nenechám očarovat svoji dušu, vím, že modlit je se dobré a bez modlitby nič nedokáže. Proto se rozhodujem obnovit modlitbě, budu hledat pána, budu se prihovárat, budem konat duchovní boj, neunavím se z toho a v meni Ježíš diabol, prepustí můj život, prepustí můj čas, prepustí můj mé modlitby, mocno mene Ježíš, prepustí teraz. Yes. Kila bara hala, baha, šatar haleluja. Diabol, prepustí náš čas, prepustí a, a náš tak písmu, v Ježíš všetká malátnost a nechuť hledat Boha, všetká nechuť sloužit Pánovi, všetká, všetká nechuť modlit se, ať je snětá každá, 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 každá oblak, každá tma, v mocnoměně Ježíšníka je odstraněná. Modleme se, dio šora, baka, na taj. Dila, baka, barra baka barahia. A teraz ty sám vlastnou volou, prosím tě, pověz pánovi ty dvě oblasti, že se navracáš k písmu a že se navracáš do modlitby, hej. Haleluja. Můžete společnou modlitbou jednou urobit rozhodnutí a zavazání pre pána. Haleluja. Haleluja. Šíla ja barata Já vám povím vďaka Bohu za jazyky. Já nevím, co robí a ty, ty lidi, co se nemodlí v jazyku, ty jsou na tom ještě horší, je, jako očarovaní charizmatici. Lebo, lebo ak si malátný a už nevíš, co, tak občas uh, si sadněš na slnko a pověš šalabarakata haba. Dáš si kafe, dílo, roko, to je aspoň dačo. A si představ, když nehovorí někdo v jazyku, tak iba ta káva. Obrovský kleno hovorí Obrovský, obrovský. Ale, ale například těž vidíš, že chvíli trvá, nech se to prerazí, hej. Příklad. Keď jdeme do Pešti, tak víte, že prostě tam je zvyk od, od po modlitby. A někdy zjistím, že, že se dostaneme do toho stavu, že je vác a nám to vác nevadí, ale, ale jdeme ďalej. Modlíme se až do Budapešti, hej? Lebo tak, tak člověk se tak oslobodí, a někdy čakáš, až, až tam uvidíš tu škaredou fabriku a vypneš a povedeš si dost, lebo zjistíš, že si, se nedostalo do takového stavu, že úplně rád se modlíš v jazykoch. Takže modlíte se v jazyce. Je, je to, je to záležitost přežití a uh, nevím, či jsem to zdoraznil uh, na začátku, je to proto, je aby jsme se páčili pánovi, je to proto, aby jsme dobře žili, aby jsme byli požehnaní. Uh, to, že ty se budeš modlit, tak uh, skoro nic, uh, to z toho nic, skoro, dačo bude mať, nebudeš tak protivný, ale skoro nič, nebude mať, uh, ale, ale uh, keď se nebudeš modlit, tak prostě věci nepůjdu uh, a, a ten temný oblak ostane nad člověkem. Ta nevola uh, sloužit Bohu, ta nevola hledat Boží království a lidé si právě, čím to je. Kdyby byl tak, keby nějak, nějaký velký zážitok, keby já nevím, nějaké světlo na mě zastoupilo. No tak já ti povím pravdu, zastoupilo by, zažarilo a zase by odišlo. Hej? Ale keď budeš mít návyk, každý den se budeš modlit, tak toto ľudia hled, hledají. Že kouká na ony na oblohu a že nějaká hvězda zažmrkala. Pani, jak mám rád, tak blikne mesiac. prečo? Pane, ak mám rád, tak neke mě přehovori slovo, dostanem nádej, najednou to začnu všechno chápat, obnoví se modlitba, všechny věci pěkně fungují, takže neklamme, drahí bratě. Potom je vzťah církvi. Mám toho veľa, my mi se toho vůbec nechce, lebo lebo se mi to, uh, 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 hovorím sice krátkou dobu, ale uh, povedal jsem dve, uh, dvě podstatné věci. Uh, prosím vás, jasně je, že tak církve je úplně, úplně základný. Proto uh, preto, preto uh, uh, bez církve to nejde, bez slova to nejde, bez modlitby to nejde, bez církve to nejde. Když hovoríme o církvi, prosím vás, tak se nenechajte namotat těmi rečami, že to je ta církev s velkým c. Uh, uh, Když někoho se zpítáte, do které církve chodíš, tak on ti pově, to je, to je pánova církev, to je ta církev oz, ozajistná a nevíš z něho dostat, kam chodí, to, tě, to znamená, že asi nikam nechodí. Alebo, alebo, se té svoje církve neváží. Není to pravda, třeba se úplně jasně stotožnit, lebo vstup do církev s velkým C se děje přes církev městnu, nebudu hovořit s malým C, ale přes městnu církev, přes konkrétních lidí. To znamená, ak si v církvi, to není nič jiné, že si mezi konkrétníma lidma a buduješ tělo. To znamená, toto tělo, toto tělo, buduješ, toto tělo chráníš a toto tělo obhajuješ. E, e, toto tělo ti pomáhá, k čemu ti pomáhá? Například, aby si se změnil ve svém charakteru, e, lebo budeš velice překvapený, lebo e, to jsem těž vzpomenul v posledních časoch věckrát, člověku je obrovský potenciál na to se pohádat, to jste zjistili. Uh, možná, uh, možná, že, uh, že trvá 20 rokov, 30, než přijdeš na to, že jsi že úplně zbytočně se hádal s ženou. Je? Ale vážně. Vážně, úplně, že, že, že to je úplně zbytočné, že proč byly takové konflikty, uh, lebo ďábel vygeneruje prostě něco také, e, že lidé se hádají, že, že, prostě se nevedia změřit, nafuknu se, urazí se, jsou, ješitní, si dotknutí. E, to znamená, že prostě, o poprosím, choď do církve a použij těchto lidí, který jsou okolo teba, aby tě pomohli změnit. Lebo ak budeš čekat, že tě zmení tvoj obchodní partner zo světa, tak budeš velice překvapený. Jeho cíl není zmenit, ale zničit. A ľudia jsou překvapení. Zo světa, kom si oni uh, urobí, uh, uh, obrovské s ním život, takže že vůbec tam nevidíš, že za ním aké jsou síly, že, že teraz může být dobrý, ale otázka jeho skazení je hockedit. A jinak aj u veraceho je. Aj u veraceho je nebezpečí, že, že se skazí, ale u světáka je to, je to daleko rychlejší a 100%. Uh, takže, uh, takže uh, ještě pěkný verš jenom přečítáme. Aha, přísloví 27 v 17, to je, to, je, to je fakt pěkný. Železo se železom ostří, a člověk ostrý tvář svojho bližného. Kdo z vás chce mít krásnou tvár, pekný charakter, jasný, pevný, pevnou chrbticu, tak ako to dosáhneš tím, že tě obrusí další lidi. A to prostě nie, jinak není. Nemůžeš jednat jako Michael Jackson se svýma dětma, že, že je vzal a, a, nikomu je nepožičal, brali i do Disneylandu. A, a chránili je od, od bakterií. Když je budeš chránit děti od bakterií, znamená, že potom, keď vyjdou do světa, tak, tak se nakazí. Dneska dokonce je agroturistika pro děti. Prečo? Aby děti se, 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 například kydali hnoj. No a všichni se čudují, že děti to baví. A, a získají odolnost, lebo, lebo uh, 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 nějaké, nějaké prostě uh, těto látky se vyformují. To znamená, v člověku se vyformuje, ce, z těžké situace se vyformuje člověk jako taký. Neexistuje, aby někdo měl krásný charakter, pobožný a v životě neměl žádný konflikt. No, ukažte mi takého. Uh, to, je, uh, to je možná, uh, možná myšlenka najemních kresťanov. Vě, větě, já vám povím, co za, za podvody je v lidech, že my vytvoríme takovou církev, která je kvalitnější než ostatná, v, te, v tom smyslu, že, to, že, že tam bude víc lásky. Povím vám pravdu a já jsem si to myslel. Já jsem, já jsem, já jsem když jsme zakládali církev, tak jsem každému tvrdil, že my to rozhrajeme láskou. My to rozdýcháme láskou. Kamaráde, asi za půl roka jsem byl už taky celý zohřatý. Od, od, <rý> <rý> veškerá láska od mě odešla a prostě viděl jsem, že to nefunguje, a, že člověk musí prejít nějak rozumě konfliktama. Tak vás velice prosím, bratře, keď se nafučíš, neznamená, že to je zlé. Když tě urazil brat, vůbec neznamená, že to je zlé. Člověk, Bok se opoužil na to, že ostrí tvůj tvár do krásy, že něco se s tebe děje. Prostě něco se s tebe tvaruje, bez toho to nejde. Čím víc konfliktu... bratia starší star, star, Edo, to tak? I když Edo je zrovna majster, nevím jak to robí, On se skoro všetkým konfliktů vyhnout, ale nevěřím, že to tak bylo celý život. Uh, mal méně konfliktů, lebo je láskavější člověk, ale neverím tomu, že prostě nemal brutální konflikty. Neverím tomu, že ho neobrali při podnikání. Obrali tě či A vela? O, oh, vidíš, a dobré, a dobré vyzeráš. Čiže, čiže to už byla taká hrubá rašpla, uh, kdy se brusil charakter nášho brata, lebo 3 miliony to už vyformují. A tě mají 3, 3, eura na člověka, Uh, keď tě například v obchodě tě obtnu, 300 euro, 3000 euro, to už se nedá odpustit, já si představ 3 miliony. Takže vidíš, že a Edo, vidíš, je tu. Takže děkujeme pánovi, takže prvá věc je, že na co potřebuješ veriacích na to, aby tě vybrusili, uh, na co ještě potřebuješ? Na svůj rozvoj. Aha, ještě jeden krásný verš. No, dobré. Filipenu 2, 1, 4. Počívej, když někdo tvrdí, že, že je hodnotovější, že, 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 že se rozhodli založit hodnotovější církev, tak právě tvrdí to, že, že ty ostatní jsou méně hodnotní. To je, strašné, to je strašn, strašný podvod. Zaprvé je to těžké se tvářit. Pozri, hrát si, hrát si na lásku je, je strašně těžké. A nebo například hovořit, když dosáhneme té mety lásky, potom nás Bůh požehná, to je strašně ošidné, lebo, lebo půjdeš tímto směrem, tak stále, stále si v dlžobě. Ještě stále ti někdo pově, ale ještě, ještě nie je si taky láskavý, to bude, že to máš pravdu. Čiže vztahněme to na sebe, a nehovorme, že já nevím, že uh, jsme lepší jako ostatní, lebo vám povím pravdu, ty lidi, kteří tvrdí, že jsou hodnotovější jako jiní, uh, bude z nich tak překvapený, že, že, že až. Uh, že až. Lebo, a keď jsou ale lidi normální, tak může být úplně kludně hodnotový, lebo božie slovo, slovo, a světí duch v nich vyformuje celkem pěkný charakter uh, za cenu mnoho konfliktu. To je normálné. Eh? Ano. si Filipanom 2.1.4. Ak je tedy nějaké potešenie v Kristovi, ak je nějaké povzbudenie lásky, ak nějaké účastenstvo ducha, ak nějaká srdečná sústrasť a zlutovanie, to robte. A tak naplňte moju radost, aby ste jedno a to isté mysleli, jednu a tu istú lásku mali a boli ste jedna duša, aby ste jedno mysleli. Hmm. Nerobia z ničeho zo sváru, ani z márnej chvály, ale v pokore majte jedny druhých za vyšších od seba, nehladí každý le na svoje, ale každý aj na to, čo je iných. Amen. E, e, potom bychom spom mohli spomenout službu, ale to vnechám. Samozřejmě, že treba, e, e, treba pracovat a rozvíjat na, na církvi. Ale povím vám jednu zajímavou věc, je třeba znášat utrpení s božím ludom. Uh, Možíš to pochopil celkom rychle, uh, Lebo, uh, lebo Možíš se mohl, mohl se vyhnout, alebo nemohl se vyhnout, já nevím. Uh, lebo věděl, věděl, že má nějaké povolání, že je třeba, mal aj sucit, box se dotkol, že má, že má něčeho urobit s Izraelem, Izrael, lebo věděl, že, že patří mezi nich. Na druhé straně se, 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 se mu žilo velmi dobré a mohl robit něco také, že jdeme tomu sponzorovat, pomáhat a tak dále. Ale Biblia hovorí, že se rozhodl snášat protivenství utrpení s božím lidem. Takže, takže, prosím vás, je to zajímavé, ale a chceš, aby, aby charakter člověka se dobře rozvinul, proto se musíš prostě a jednoduše přiznat k božímu lidu. Uh, lebo keď se obrátíš a budeš se modlit někde v tajnosti v lese, tak pravděpodobně nebudeš mít protivenstvo. Uh, ako náhle začneš chodit do církve, tak, tak to všechno začne, ale prosím vás, začne iba to, čo bylo vždycky. Uh, čiže, jak se někdo obrátí a je trochu taky čudný, tak mu to prejde, lebo, uh, lebo manželka zjistí, že dobré nepije, nechodí za ženama, není to také špatné, ale keby nechodil do tej církvy. Uh, tuto, uh, tuto už začíná určitý problém, proto vravím, že uh, že ten, uh, ten, uh, to nebezpečenství uh, toho internetu internetového uh, identifikace je zlé, že bez silikvy to nejde, bez lidu to nejde. Uh, bez toho, že se přiznáš k bratrům, uh, tak to nejde. Ne, že když tě na náměstí, tak budeš robit, že ho nepoznáš. A když náhodou mě pozdravíš, tak, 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 tak se spýtá kolega, to, kdo to a to, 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 to. já už ani nevím, nějak, podle paměti to znám, ale nevím, kdo to byl. Pověš, to je pastor té církve, do které chodí. Má žena to pově všade, kde a potom mám všade problém, lebo se musím chovat láskavo. Naposledy včera v obchodě, nevím... Já mám takovou zlou povahu, víte. Já, všade všadě chcem z hlavu. Většinou ji dostanem. Většinou ji dostanem, lebo vím, že, že ti může dát 10% zlavu, a ona pově, že nemůže. A já neblbněte, že, vím, že můžete, tak, tak, mi dá, normálně dá 10% z hlavu. A představte si, těsně předtím, tím, jako platit, tak moje manželka vraví, že, že oni, že já jsem pastor, no tady z hlavu. <laughs> Bylo by to krásné, kdyby povedala sama od seba. Nechcete z No ale musím se zaplatit plnou cenu a jišel jsem. No, takže uh, vidíte, že skrze různé protivenstva musíme do Božího královstva. Uh, čiže, čiže uh, čo přijde, Prosím vás, církev musíš chránit. Ne, že pověže, já, já tam tak chodím, víš, jako že. Ale to, to, uh, církev musíš milovat, lebo přijdu, co přijde, uh, přijde od tvojich rodinných příslušníků, kteří se nechcou obrátit. Uh, uh, čo přijde? Prvá Petrova, čtyři je to, tuším. Najdeme si to, bratě. Přijde velké začudování, ale já vás poprosím, vydržte to, vydržte to. Uh, lebo ty lidi, keď budu vidět, že to fakt myslíš vážně, že to není iba rozmar, ale prostě Boh se tě dotkol, tak, uh, tak uh, to bude dobré. Uh, Čtvrtá kapitola od tretího verše, hej? Ledo, lebo, dost nám, či, čiže Peter píše sám o sebe. Žil určitým způsobem života a potom se vydal ze hej? A či, jaký byl dosledok? Lebo dost nám bylo předošlého času života páchat lůbost pohanou, keď jsme chodili v nestudatých zlých žádostiach, v zbytečnom pití vína, v hodovaniach, v pijatikách a v všelijakom ohyznom modlárstve. Čiže všimně si, že Apoštol Peter, ten skvělý Peter, hovorí v množnom čísle. To znamená, že on v tom bol. Na brehu Genezarecké jezera chytil Petrovou rybu vyvalili sudy a opekali, popíjali. A ještě dokonce je modlářstvo nějaké tam bylo. A potom, potom, potom píše, ale keď s nima nebeháte, abyste tak prostě pašili jako oni, divia se a růhají se. To je zajímavé, ne? Úplně přesně, to je úplně přesná reakce uh, uh, známých lidí, Uh, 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 najprv to nechápu, divia se a nakonec, keď se neobrátí, tak uh, se může, uh, může obrátit na nepřijatela. Ne, nedajte se, nebojte se, toto je prostě, toto je, co nás posilňuje. Nevím, či chápete, co dneska, dneska hovorím, Třeba se zbavit toho... toho uh, oblako nejednoznačnosti, toho cajdání, že sice chodíme s pánom, ale ale tak chodíme, že nechodíme. Treba se navrátit k písmu, která se navrátit k modlitbě a treba se normálně navrátit do zdravých stavů církvy, církvi, lebo, lebo fakt jsme netušili, jaký velký tlak bude na církev. Uh, uh, Pozri se. Uh, jedna věc je od rodinných příslušníků. Uh, další, další protivenstva, sofistikované, uh, cílené, jsou od lidí, kteří nás nenávidí. Otázka je, jsou lidé, kteří nás nenávidí? Odpověď je samozřejmě, ďábel nás nenávidí a lidé, kteří slouží ďábel, nás nenávidí. Povím vám příklad. Uh, uh, Byli v Kremnici služit, kázali na internáte, uh, internáte. A nějaká divčina tam zahlásila uh, uh, věc, která nebyla z její hlavy. Někdo to vložil do její hlavy. Takže nech si pozře naše, naše video. Jinak uh, tím, uh, že jsme verejní, jsme, jsme vela, vela těch uh, všelijakých predsudků a hlupostí uh, uh, odstranili. Například vůbec, vůbec tě věci, které se rozšířují, nejsou v registračním spise. Já bych byl jasný. Lebo uh, všichni vědí, že jsou to hluposti. E, tak, e, že, že když je sběrka, tak my tam dáme číslo účtu. Ej? A představ si, děvčina v kremnici někde, někde která vůbec ma, ne, ne, se mluvila, a to věš, že to je soukromné číslo pastora? Tak, bylo by to pěkné na druhé. Lidé, uh, veď my vás zavřeli, co si myslíte, veď? To je, to, že to se nedá, tak to, to, je, to, to jsou úplné hlouposti. A teraz, kdo to vymyslel? Kdo to vymyslel? No někdo to vymyslel, úplně cíleně to vymyslel. A dokola, dokola, například, teraz volá, jaký farár, uh, nech mu boh odplatí podle jeho ohavných skutků, lebo uh, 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 víte, co povedal, že nedáme cigánů, nedáme moslimom ani sektám a hovoril, hovoril, o tom prebudění věrovnici, že, že ani muslimům nedáme cigánou, ani sektám. A když se pýtal, že, že, zatekli, že, že, vždycky se to objeví nějaké sekta z Ameriky, urobí sběrku a zmizne. Samozřejmě to lež asi hovorí o, o Maranatě Emila Adama, který tam robí úplně skvělou práci. A teraz si představ, že nějaký pánko iba tak pově, že, že přišla tu sekta, zobere peníze a zmizí. On to nikdo nepreveruje. Kdyby se spýtal, kedy se to stalo, bylo, bylo vyšetrovaně. Uh, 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 dané orgány se k tomu vyjadry. Samozřejmě, že by bylo ticho, ale to už nikdo nenapadne. To je prostě už tak pustěné, co to je? Ča? No. Tak uh, prosím vás, buďte na straně Boží, lidi úplně uvědomilo, lebo samozřejmě, že to je úplná hloupost. To, co, uh, to, jde do sběrky, tak se zrátá, to je účet zboru, vždycky to byl účet zboru. Uh, uh, a vďaka Bohu, jsou tam finančné prostředky na Černochou, v Afrike. Mě by zajímalo, co ten, co ten co kolko on, on poslal do, do onyho, nebo co urobil pro Afričanou. A máme aj na další věci a Bůh je s náma a bude nás ženat, ale buďme uvědomělí, milujme slovo, milujeme milujme písma, milujme modlitby, miluj církev. Haleluja. milujem slovo, milujem modlitbu, milujem církev, jsem jednoznačný kresťan. A v Ježíš odporujem čarování, nedám se namotať klamstvami, nedám se namotať zlýma ľuďma ani odpadlými kresťanami, v Ježíš, amen. Ještě vám povím uh, s odpadlými kresťanami. Hej. Uh, keď, uh, keď se začne čarovat, uh, tak kresťania používají jiný jazyk oni používají trochu, uh, oni křesťanský jazyk, lebo poznají, co uh, funguje a co nefunguje. Uh, Rimanu 16. Poslední myšlenku. Uh, čiže oni se, oni, se nebudou, oni se růhat, to, jsou, to jsou, pohaně, to jsme čítali, hej. Uh, Petr hovorí, že pohaně, který, se kterými jsme robili kejkly, tak se budou růhat nadávat. Ale odpadli křesťania používají čo? Sladké reči. Sladké reči. Na které se vůbec nedá čo povedať. Uh, obyčejně dokonce nepovedějí vůbec nič. Například. Počuvaj, ty tam ještě chodíš? A nejče, není tě to čudné? A ty pohledá, čo? no ještě si nevšimně něčeho? A čo? Tam jdeš domů, fuck, člověče, čo? čo, čo? jeden mladý muž mi že něco to je čudné. Já pravím, čo? Pravděj, dej, dej, mi tak dva, dva měsíce, já na to prídem. ale jak to není bosorku už, tak potom čo? To je, to je, to je, to je přímo z pekla. A t, nový, nový výraz, se, kritické myšleně. oni rozumíš, jako ohovárky, kydanice, oni označují za kritické myšleně. To je, to je záhada. Výsledok? Ľudia prestávají chodit do církve. Ještě chvíli se drží takže občas jde do kostola. Ještě chvíli se drží na netě, jako pavůčik, tak zavesený a za, za pol roka ho vidíš úplně o světě. S tím, že, že se obrátí proti tomu, co budoval povedzme 10 roku. Takže vidíte, jak se jako funguje čarovaně, tak musel jsem to nějak otvorit, lebo, lebo je to jednoduché v podstatě, jako ty věci vůbec nejsou složité, ale nějak jsem se tomu vyhýbal nějaký čas, který jste dlhšie obrátěný, tak si pamatáte, že jsme o tom hovorili stále. A je to, je to toho, že máme lepší úspěch jako ostatní, lebo jsme otvorně prali do práli jsme do těchto metod, které vyzerají tak strašně láskavo, takže prostě nedejte se namotat, nedejte se namotat internetem. mějte rádi normálních lidí z masakosti. Uh, uh, ne, ne uh, na obrázku, jak se pohybuje. Lebo ten tě samozřejmě nenaštve. Samozřejmě. Vydíkající učitel. Jinak já vám povím, já jdu do kurzu normálně. Včera mi napísal Chris, nevím, jak se jmenuje, druhý jmenuje. <laughs> Pozdravuji že ze Ženevy, teda z Konga. A, a, a pastor Chris, to poznáte ten že, že má pozývá na, že tam bude asi nějakých 100, 100 služebníků. Děkuji za tu čest. I když, i když mně se celkem on se mi líbí, lebo ak to neodpísal, tak jeho myšlenky jsou mimoriadné. Hej? Ale více o něm nevím, takže, takže například spojit svůj život s ním, to je, to je, to je, to je hloupost. Uh, Můžeme si vypočuť, ale já jsem spojil život s normálníma lidmi. Například včera jsem bol v Budapešti, středl jsem jednoho normálního se Sekireša a tak jsme si porozprávali How are you? How do you do? Potom mě vravil, že very nice uh, look to you. A teraz nevím, či povedal, že, že uh, velmi dobře vyzerám, anebo že je rád, že ma vidí. Teraz nevím. Radši bude verit tomu, že velmi dobře vyzerám. Uh. Či má naštvali, No a jako, to byste se čudovali. Toma, to, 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 už jsem si s něma užil. Lebo jsou normální. Jsou to taky jistý lidi jako my. Tak a navyše jsou, jsou z jiného kulturného prostředí, čo samozřejmě železo se železem ostří. Abyste pochopili tu věc, hej. Pozri se, blato tě na Člověk má takovou, takovou, takovou tendenciu, každý má určitou sféru, kde je silný, hej? já nevím, máš nějakou firmu a 10 lidí, kterých máš, tak tě počuva. Uh, no, ale ty tě, tě velmi nesformují. Uh, potom, uh, potom se stretneš někoho, kdo je na tvoji úrovni a úplně se čuduješ, že on ti neustupil tak, jak se byl zvyklý, že ti ustupují lidé. No, a to je přesně ono, železo, železem čiže, čiže, musíš se dostat do, do určitého, do vztahu s lidmi uh, z jiné úrovně, který ti normálně pověděl, ne, nerobíš to dobře. Teraz vůbec nemám nic na mysli, ale prostě je to třeba na to, aby, aby člověk se nějakým způsobem formoval, e, čiže musí se jednat o konkrétních lidí a každá situace musí, musí být v pánovi vyřešitelná, e, pokud se jedná o církev a uh, ak z ak toho někdo zdůbká, tak prostě není to dobré, nebudeš silný, to je jako, kdyby jsi zdůbkla rovno od Boha. Vravím, uh, uh, můžeš se zavisit na, na internet nějaký čas, můžeš občas chodit do kostela, strašně mě to vadí, strašně. Ten, tento týden jsem se dozvěděl, že, že namotali uh, ne z našeho zboru prostě, ale, ale uh, lidi, kteří byli povodně z našeho sboru. Uh, žijou uh, v jiném městě, Uh, problémový až až, lebo uh, dívčina, uh, keď se obrátila, tak měla problém s, s stravovaním, takže pff, prostě pány zázračně za jeden den ji uzdravil. Uh, a teraz jsem se rozvěděl, že několik měsíců už nebyli v církvi, lebo, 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 lebo. Tam to se jim nepáčí, jen to se jim nepáčí. Je otázka času, kdy se dostane do toho istého problému a on se dostane do, do toho problému, lebo dobře začali štantorova čára, urobili pokáně, pokrstili se naplně světým duchom, potom beželi nějaký čas a někdo jich očaroval. Je to obrovský hřeh. Takže nedajme se očarovat ani co se týká modlitby, ani co se týká Božého slova, ani co se týká círka, bude to úplně v pořádku. Všetky ty věci, pozrite se, jakýma konfliktami precházeli poštoli. Uh, skoro jsem podle apoštoláci, ať ty přecházejou konfliktami, uh, a ostříme <laughs> se spolu s něma uh, a všetké v pořádku úplně. Všetké v pořádku, hlavně nech náš život je plnotušný před Bohem, uh, nech věř, že si božej vole, nech, nech to na tebe neseda. Čiže, uh, čo jsem povedal, že na člověka vedě sednout také síly, které ho úplně uh, uh, zmátoří, tak, že zabudne brát Bibliu do ruky. Zmátoží ho tak, že se zabudne modlit. Pomodlí se iba to, že Pane, pomož, když se to píchej. E, to je trochu málo, že e, A potom, nelíte se očarovat eh, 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 ohledně církve ani a příslušníkama, kteří tomu nerozumejí, lebo se neobrátili, ani lidma, kteří sofistikovaně eh, hovorí proti církvi, vymyšlejí různé. Jsou, asi jsou za to platěný, no. Vymýšlejí různé, například to s tím účtem. No to, to by, člověče mě už kadyče napadlo, ale tohle. Jarko, dej tam moje číslo, no budu se. Rýmanom. A víš, čak chcou? Čo dělá chce, abys prostě byl taky znechutěný, že pověš, nič nemá význam, ale to není pravda. Naše práce není marná v pánu. Tlak vyžaduje protitlak. Prosím, maj, 17. verš, 16. kapitoly. Prosím, bratia, že byste tam mali pozor. Povedz susedovi, mají pozor. Na tých, kterým vyrobí roznice a pohoršenia, na odpor učení, který jste se vyneučili a stráňte se jich že třeba se oddělit. Lebo títo lidi neslúžia naše pánomu Ježíšo Kristovi, ale, co tu je napísané svojmu vlastnému egu, bruchu, a peknými, aká je zbraň? Aká je zbraň od prvých křesťanů, z prvých pěkné Pekné reči. E, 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 reč, reč pohanou je e, e, diví se a růhají se řeč uh, uh, silových složek je, že vymýšlejí nějaké úplně konšpirácie hloupé, že přijde sekta rozbere peněze, ukradne, uh, potom, že zhasneme uh, uh, pozor. Já jsem myslel, že tomu lidé neverí. Asi dva roky dozadu tu byl uh, jedna starší dáma, uh, mala, mala nápadníka, tak uh, byl v církvi, no to byl to, co to, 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 já jsem se dopočul potom že euh, já nevím, či prostě ten člověk tomu verí, že, že už tak vole mu sedlo na hlavu, že pozor, možná v nedělu zasneme, asi jste to počuli, ne? Ale to by bylo, vážně normálně, jako normální člověk, že zasíme, no a víte, co No já si myslím, že prostě ne, já tomu neverím ani, ani, ani já to neverím, že, větě, to je, bo já si myslím, že toto vymysleli tajné služby někdy, někdy, někdy za Mikuláše II. <laughs> Nebo no, to je taká blbost, že tomu neverím, neverím ani johivistů, adventistů, o kom se to hovoří, lebo to, to je taká hlupost, že, že v této naší kultuře by v žádném případě to uh, nemělo místo. Možná, uh, možná Uh, uh, za Žižku, hej, byli Adamité, tam to bylo trochu dačo jiného, ale pro nás značné kultury něco také si myslel, že to fakt děje, je podle mě úplně... úplně... to je podle mě od Diabla. Já nevěřím, že to jakákoliv sekta praktizuje, nebo prostě to je nesmysl. Ale on tomu věřil. Dokonce to roznáša. že to viděl, že u toho bol. <laughs> Kéla Čiže nedáme se, co se týká písma, nedáme se, co se týká modlitby a nedáme se, co se týká církve. Takže prosím tě, obejmí někoho povoskaj. a půl A vyjádří mu tak lásku, lebo je napísaný, že Svatým Boskom se máme pozdravovat. Hallelujah. Asi budeme mluvit o čarovaní, uh, lebo je, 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 doba se změnila, doba se změnila uh, a, a to ale neznamená, že ty formy čarovaní, uh, opustili. Dalšie, uh, klasické formy čarování se opustily, přibudly další, klasické formy čarování potom prebereme někdy. hej. Uh, uh, používá se všechno, proklínání vůdu se používá, uh, vyvolávání duchu používá se, veštice používá se, uh, se používají, ale uh, přibydlo uh, něco, co nás zasko ne zaskočilo. Nezaskočilo, nezaskočilo. Já můžem povedat ke svojistí, že, že uh, na internet jsem přišel už před pár rokmi, pamatáte, a dával jsem vakcínu uh, veriacím už před desetimi rokmi. Že, že, že prostě přichází něco velice, velice nebezpečné. Já si myslím, že jsme se celkom k tomu ubránili, Ale, ale potom přišla generace, já to jsem netušil, to, co jsem pustil na, na konferenci takovou lupu, že, že, už, že lidé prostí. Víte, mládež je digitalizovaná asi 10 rokov. Ale asi 5 rokov dozadu naběhli, nabihli lidi. ľudia. Všetci ľudia. Prostí ľudia, či je učený, či je neučený t, ko, kolchozu žena, či to je, já nevím, z hutě, chlap starý, všetci se dostanou na internet. Šťukni tu, šťukni tu, šťukni tu. Ukáže se mu nějaký obrázek. Teraz, někdo namixoval program tak, že tuto na, na straně si ukazují další. E, Benny, keď mal tři roky, tak věděl e, s iPadem na Tři roky. Dokonce jeden, jeden brat mi vravil, že našel trojročné děti hrát si hry na mobile, v životě mu to neukazoval. Zajímavé. Ne? Lebo, lebo v tom je také mysleně, které mladá generace má osvojené němi. Tebe to nenapadne. Když například vidíš nějaký problém, nebo nějaký, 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 nějaký přístroj elektronický, ty nevíš, nevíš, co s tím. Kde to má gombík? Lebo vola, kedy byly jednoduché gombíky. Povr, treble, bas. Volume. Čtyři. Červený gombík se to spuštělo, potom tam byly tři. A, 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 dalo se to krásně na Deska, Dneska čověče, ty nevíš, a teraz nechceš být trapný, tak se nespýtáš, protože to radši nepustíš. To je zajímavé. A přijde malé dítě, kukne na to, Kukne se zezadu, co šťukne, čuk, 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 už to hrá. Čiže bratře, jsou to také síly, které nás, které nás zaskočily, ale ne až tak. Preto vravím, že čarování působí vážně takto. Proti tomu, aby si miloval písmo, vola, kedy lidé úplně jinak znali písmo, hej? Čarování proti tomu, aby jsme se modlili, a čarování proti tomu, aby jsme normálně žili v církvi, lebo uh, tam, tam vidím jako hlavní důvod internet, vážně. Je strašně jednoduchý. Podívej, volá, který bylo těžké dostat někoho z církve, proto, lebo nikdo nechtěl prostě být bez církve. Uh, dneska se lidem uh, ponuka určitý mezustep, stupeň právě uh, uh, tomu, že bude dělej na virtuální uh, uh, notě. Škoda, je hodin čtvrtý, uh, uh, čtvrtý je večera pánové. A teda si jako mě, já jsem se rozmýšlel, dobře, ale dobré, ale ako to je, že keď někdo, uh, někdo je iba virtuální kresťan, hej, uh, ako splní požadek večery pánové, a potom jsem zjistil, že už aj na Slovensku jsou kazatelia, který se úplně spokojí s tím, že sedí v garáži, má internetový prenos a potom pově, že raz za měsíc večera pánova. A raz za měsíc všetci títo, ne že všetci, část těch, kteří ještě žije, těch lidí, kteří prostě se dostali do, do, malátného stavu, odrazu tam prostě ten do auta a raz za čas jdou Mít jedno nereálné společenstvo s lidmi, se kterými v skutečnosti nežiju. Nevím, či mě chápete, co hovorím. Je, úplně, je, obrovský rozdíl, když se někdo reálně žiju, například bratia v komunitě, bych snad tam vydržel asi tři dny, a, je úplně rozdíl, když se, s ním telefonuješ anebo skypuješ, že? Takže, bratia, nedajme se, jsme lidi a jsme se jako a normálně se třeba, aby jsme se brusili dělej, formovali a... V žádném případě se nenecháme očarovat. Aleluja. Děkuji, že jste mě vypočuli.